Na svých webových stránkách píšete kromě jiných věcí. Zlepšete své chování a oblékání. Ovlivňuje celý váš život. Jak konkrétně ovlivní nebo zlepší můj život to, že si prostě místo třeba roztrhaných džínů obleču, nevím, nové činnosti? Skvělá volba. No, mimo jiné. Příklad. Dobře. Tak myslím si, že tím, že se oblečeme hodnotně, nebudeme teď říkat lépe nebo hůře, ale hodnotněji, dáváme tomu svému tělu, sám sobě, nějakou hodnotu, dokazujeme, že máme hodnotu sami pro sebe. To je to nejdůležitější. To znamená, z toho potom plyne náš pocit, jaký máme v té společnosti, jaký máme, když jsme sami, jak se nám daří, jak vnímáme to okolí, jakým způsobem přichází reakce nebo interakce s těmi ostatními, se kterými se setkáme. Nemají tohle víc ženy? Nejsem si jistý, jestli to mají více. Možná, že se o tom častěji hovoří. Aha. Ale myslím si, že by to nemělo chybět i nám mužům. Když jsem četl vaši knížku a když jsem se připravoval, jak jsme konstruovali ty otázky a tak dále, tak mi pořád tak jako přicházelo na mysl to, co říká moje žena, která říká, když na tom chlapovi vidím, že na tom, jak vypadá, strávil jako dost času, tak ztrácím zájem. Právě proto jsme ze začátku se dotkli toho tématu, že ta upravenost musí být ležérní, že tam by mělo být vidět, že jsem tomu tu péči dal, a na druhou stranu by tam nemělo být to vidět to přepečlivé. Jako dělat jako by nic. Jako kdyby to bylo levou zadní. Jako kdyby to byl vedlejší produkt toho mého života. To mám skoro pocit, že tady popisujete úplně extrémně těžkou disciplínu. Jako udělat něco tak, aby to vypadalo jako by nic, to je pomalu to nejtěžší. Každopádně je, a právě to je na tom to zajímavé, protože směřovat k něčemu, co bude se dotýkat, že to bude líbivé, že to bude estetické, ale přitom to nebude vyumělkované, tak by mohlo být v podstatě i jakýmsi principem našich životů. Mm-hmm. Že to bude dobré, ale nebude to za každou cenu třeba, nebo nebude to příliš vybroušené. Jak dlouho strávíte vy sám na sobě, než vypadáte takhle, jak vypadáte? No tak běžně věnuju přibližně 10 minut úpravě vousů a vlasů ráno. Takže 10 minut a potom se oblékám podle toho, kam směřuju, podle toho, jakou si vezmu kravatu. Jestli si zvolím kravatu nebo motýle, kravata je vždycky náročnější na uvázání, protože musím hlídat tu délku přesně, jaký chci, abych ji měl správně nakřivo. To je taková drobná narážka na příhodu těsně před začátkem, když se podívám tady za kameru. Naše kameramanka Betty, a to dělají naši kamarádi standardně, že se podívají na toho hosta a říkají mu, zastržte si límeček, já vám kouká prostě a tak dále. A ona říkala, moc omlouvám, máte na křivo kravatu. Přesně. A vy jste říkal, to je úmysl. Ano. A to je ono. To je ta ležerní prostě. Tak by to mělo přibližně zbuzovat. A zase. Takže jste splnil jste misi. Přesně tak, že tu kravatu mám ji uvázanou, mám zapnutý knoflíček, mám přesně stříženou košili, tak aby mě neodstávala, ale ta dokonalá nedbalost, a já určitě ji nenaplňuji, ale snažím se o to, směřuji k tomu, je právě tím, že tu kravatu neřeším, jestli je úplně přesně. Mm-hmm. Důležité, když nosíte motýlka, tak vy ho máte už uvázaného nebo si ho vážete? Ne, nikdy nenosím uvázaného motýlka, vždy si ho vážu. A vám trvá kratší dobu uvázat motýlka než kravatu? Ano, protože on je vlastně vždycky přesně. Ho uvážete jednoduše, přesně. To je asi otázka praxe. Možná, a zároveň kravatu si určitě vážu déle, ale každá kravata je jiná, nemám kravatu od jednoho zdroje, takže každá má trošku jinou délku, jinou optiku a tak dále. Tohle je citace přímo z vaší knihy. Váš osobní styl je cestou k zajímavým vztahům ve společnosti, vyzrálým obchodním přátelstvím a v neposlední řadě také ke vztahům privátním. Váš osobní styl v oblékání je jednou z cest k úspěchu. Myslíte, že to bez toho nejde? Myslíte, že nemůžete být úspěšní, aniž byste vlastně dbal na to, jak budete vypadat, abyste to jako vědomně nějakým způsobem řídil?
můj osobní styl nebo váš osobní styl není jenom o oblékání. Je to také o tom, jak mluvíte, jak kladete dotazy, jak odpovídáte, jakým způsobem reagujete ve vypjatých situacích. Toto je také součástí vašeho osobního stylu. A náš osobní styl není jenom o oblékání, ale to, jakým způsobem třeba ho nosíme. Dobře, ale tohle to váš osobní styl v oblékání je jednou cest k úspěchu. Jednou z. Je to tam přesně napsáno? Jednou z. Ano. Cest. Já mám pro vás jednu fotografii, já nevím, jestli poznáte, kdo na ní je. Víte, kdo to je? Vím, myslím, že se jedná o pana... Je to Bill Gates. Ano, někde na začátku 90. let. A musím říct, že on nikdy nebyl jako člověk, který by úplně pečlivě dbal na to, jak vypadá. Tohle to je fotografie, na které vypadá ještě vlastně docela dobře. Má tam daleko ještě šílenější. A přesto se z něj stal jeden z nejbohatších lidí prostě na zemi. A pro mnoho lidí určitě je definicí úspěchu on. Takže si vlastně říkám, co ten styl v tom oblékání ve finále je. Může to být prostě... Přesně, i možná jeho styl je byl jako naprosto součástí. Naprosto šílená kombinace jako oblečení, které... Tak není to zas tak hrozné, je to kardigen, dobrá košile na první pohled. No počkejte, nevidíte, co má... Jako, nevidím. Nevidíte, jestli ten kardigen není jako dlouhý nebo no, a tak dále. Krátký. Ne, takže já bych vlastně na tom nespatřoval. Nehledě na to, že je to poplatné té době, kdy... Nějaká 70. možná raná 80. léta. Ne, konec 80. let. Aha, pardon. Možná. Pravděpodobně. Dobře. Tak každopádně.